Aktualitou číslo jedna ze světa událostí v našem regionu je návštěva prezidenta České republiky Václava Klause z Chotí, kde byl na oficiální návštěvě Jihomoravského kraje 3 dny a ve 3. den byl představiteli kraje v čele s hejtmanem magistrem Michalem Haškem nasměrován do Kuřimi. Dále potom pokračovali do Drásova, Tišnova a Předklášteří. Pan hejtman z Chotí Veronikou manželský pár manželů Klausových celé 3 dny doprovázeli. Pro setkání s veřejností bylo připraveno před správní budovou Tosky ozvučení, které však zůstalo nevyužito. V Kuřimi navštívil strojírenský podnik Tos Kuřim začleněný do podnikatelské skupiny Alta. Byl přivítán před správní budovou jak představiteli města, tak i vedením podnikatelské skupiny Alta. Ve 2. patře této budovy potom oficiálně byl přivítán starostou města Kuřimi inženýrem Oldřichem Štarhou. Vážený pane prezidente, vážená paní Klausová, vážený pane hejtmane, vážená paní Hostová, vítám vás všechny ve městě Kuřimi, tisícové město, pozdraví kousek od Brna, dynamicky se rozvíjející. Víme, že roste. Ukrajujete Brno. Na rozdíl od Brna, Kuřim roste, Brno se zmenšuje. Tak to převezměte. Potom možná někdy v budoucnu připojíme Brno ke Kuřimi. Je zde historicky hodně průmyslu, ve druhé světové válce vlastně vznikl i tento závod. Jste to navrhuje historie, vlastně to převzala potom Alta, která je dneska naší hostitelem. Takže co se týče města Kuřimi, tak je tady mohutná bytová výstavba, rodí se zde hodně nových rodinných domů, bytových domů. Samozřejmě pro město z toho potom plyne hodně závazků, to znamená občanská vybavenost, doprava a tak dále. Samozřejmě problémy, jako v každých městech, finance a další. Takže já bych teďka dal. My děkujeme pěkně za pozvání. My jsme 2 dny strávili tady na Jižní Moravě v rámci této 3denní návštěvy, která se dneska završuje. A každý ten den měl takovou jinou tvář a jiný obsah. A jestli jsme, jak pan hejtman ráno dobře řekl, jestli včera to byly spíše ty koláčky a plže a vínečko na Jižní Moravě, tak dneska jsme spíš potočili se tady k tomu světu ekonomickému, k světu biznesu, světu průmyslu. A je to samozřejmě další důležitá významná část toho kraje, takže proto jsme také zavítali dneska k vám, protože Kuřim je v tomto smyslu město známé. Tos Kuřim, vždycky značka, kterou každý z nás bral na vědomí a znal, že se to teď přejmenovalo do Alty, to je něco jiného. Kdykoliv jezdím po světě na nějaký, na velkou oficiální státní návštěvu a vezu sebou zástupce našich nejvýznamnějších podnikatelů, musím říct, že Alta tam velmi často zastoupena je a to je známka, že to je živý, fungující, ambiciozní. Vážený pane prezidente, vážená paní Klausová, dámy a pánové, mě je velkou ctí prezidentský pár přivítat tady v Kuřimi, 3. den návštěvy, jak už poznamenal pan prezident. Je to jeho první návštěva regionu České republiky ve 2. funkčním období hlavy státu, o to více si vážíme toho, že je to právě Jižní Morava. A já, pane prezidente, a přiznávám se k tomu veřejně, to vaši dnešní návštěvou tady tak trošku možná smazávám dluh, protože v minulosti, když jsem byl zákonodárcem za okres Brno-Venkov, to je takové to kolečko kolem Brna, které nemá svoje jedno sídlo, tak mě možná kuřimští podezírali, že jsem větší patriot Tišnova a Tišnovska. Já věřím, že i vaše dnešní návštěva tady na Brněnsku a konkrétně tady v Kuřimi, tenhle ten pohled kuřimských na mě trošičku změní podstatu. Si vám můžeme pomoct. Jinak, samozřejmě jsem velmi rád, že je to první cesta prezidenta republiky v novodobé historii. Vůbec jsem, pokud jsem dobře informován, naposledy se tady v Kuřimi zastavoval kdysi dávno před 10 lety Tomáš Masaryk, takže je to skutečně velká čest pro Jihomoravský kraj, pro město Kuřim.
Po úvodním projevu obdržel prezident vůbec jako první cenu města Kuřimi a byl mu předán dar města obraz Rudolfa Kondeje zobrazující staré kuřimské nádraží. První, který tu cenu dostává. K tomu je i nějaký text nebo něco takového. Tak to musíme se podívat. Děkujeme. A ještě takový malý dárek od města. Je to obrázek kuřimského malíře s motivem města, sice už tyto stavby neexistují, je to bývalá podoba nádraží kuřimského. Mm-hmm. Takže bohužel nemáme tady Vinohrady, aby jsme vám dali nějaký luxusní ročník. Není potřeba, děkujeme. Máme takové kopečky. To je právě charakteristika Kuřimi, že Kuřim je obklopená kopci. Má to výhody i nevýhody. Výhodou je, že je tady opravdu pěkná příroda, je to takový start na Vysočinu, ale na druhou stranu nám to dělá problémy, protože veškerá doprava, která plyne z Vysočiny na Brno, a ta je opravdu veliká, jsou to 10 000 aut, které přímo jedou přes Brno, tak bohužel není možno řešit jednoduchým způsobem obchvat, takže doufáme i v Kuřimi, že se někdy v budoucnu podaří ulehčit tady tento svízelý. A to je, myslím, to je opravdu snad to největší trápení, které tam v Kuřimi máme. Opravdu zatížení, a to je tam zpravy. Končíme návštěvu města a návštěvu vedení města, takže ať se vám daří, a já vím, že občasné problémy těch velmi dynamicky se rozvíjejících měst poblíž těch velkoměst mají v sobě spoustu specifického, a já znám řadu takových míst kolem Prahy, a vím, že kolem Brna je to podobným způsobem, takže je to něčem výzva, je to motivace, to město roste na rozdíl od některých jiných, které prostě klesají. Já znám kolem právě místa, které měly 3 000 a najednou mají za 4 roky 9 000 obyvatel. Ten vzestup je úplně obrovský a složit to všechno dohromady je těžké. Já myslím, že něco podobného tady máte také. Tak jak se vám prosím. Poté se zúčastnil krátké pracovní poradí vedení TOS Kuřim a Alty za zavřenými dveřmi.